Ahoj, vítám vás u dalšího dílu psího podcastu, který dneska nebude psí, ale koní. A naším dnešním hostem je totiž trenérka koní Jana Lorová. Jano, ahoj. Ahoj. A Jana mimo to, že je trenérka, tak je i autorka knížky Koně za odměnu a zanedlouho i koněkurzu u nás na psychologie.cz. A co je ještě důležitý zmínit, tak trenérka koní pozitivním moderním způsobem. A první otázka moje je, co to vlastně znamená u koní, co si pod tím představit? Tak u koní to znamená především z mého pohledu minimalizaci trestů a korekcí, tedy nepříjemných věcí, které koním děláme. A pak to ještě znamená umožnění koni kontroly prostředí, tedy většího bezpečí při různých nepříjemných záležitostech. Mm-hmm. Když bychom to měli přiblížit na tom, jak většinově se asi s koníma zatím v Česku funguje, tak když mají třeba v tlamě udidlo, tak co vlastně dělá z hlediska jako principů tréninku? Jak to teď jako vlastně vypadá teda ta práce s nima? Tak udidlo ve většině případů bude fungovat na principu negativního posilování, tedy koni se děje nějaká nepříjemnost a v momentě, kdy on udělá to, co my chceme, tak ta nepříjemnost končí. Dá se to použít i jako prostě pozitivní trest, kdy ten kůň dělá něco, co se lidem nelíbí a oni to otěží začnou škubat, čímž mu způsobují bolest. To není úplně standard, ale bohužel i to se dost často vidí. Mm-hmm. A když třeba chce naučit koně, aby od něj ustoupil, tak to se nejčastěji dělá jak? No nejčastěji se to dělá tak, že tomu koni děláš nějakou malou nepříjemnost, která je mu nepříjemná a snaží se jí zbavit. A když se mu podaří čistě náhodou uhnout a ty mu tu nepříjemnost dělat přestaneš, tak to bude opakovat a pak už stačí jenom vyhrožovat, že se ta nepříjemnost může zopakovat. Jo. Takže do něj prostě šťoucháš, pak už jenom malinko a pak už skoro vůbec a pak je spousta lidí, kteří dokonce tvrdí, že jenom působí tou energií směrem ke koni. Okay. Ale pokud ten kůň nikdy předtím nezažil tu nepříjemnost, tak to fungovat nebude. Jo, jo. Můžeš vysílat energie, kolik chceš a nestane se vůbec nic. Takže dloubám tou rukou tak dlouho, než stačí jenom to ukázání toho prstu a to jako funguje. OK. No a jak teda na druhou stranu naučíš koně a udidlo se asi nejčastěji používá k zahnutí? Nebo je to jedno z možných použití? Ano. Tak jak ho to naučíš teda ty? Tak my to učíme většinou přes target, který pak nahradíme jenom ukázáním ruky a pak můžeme klidně zapojit i otěž, která ať už je zapnutá do udidla nebo do ohlávky, to není až tak podstatné, tak tam funguje v podstatě jenom jako signál. Ten signál bude podobný jako u tlakových koní. Dokonce i to používání bude velmi podobné. Když ten kůň už umí všechno, co má umět, tak ani nemusíš poznat, jestli to byl učený tlakem nebo pozitivkou, pokud je ta práce dělaná dobře. Signál je ve finále úplně stejný. Ten rozdíl je v tom, že ten kůň, když se ta otěž trošku nějakým směrem napne, tak tam nemá tu myšlenku, když neposlechnu, tak to bude nepříjemné. Ale má tam to aha, to znamená tohle, a když jsem to udělal, tak jsem dostal odměnu. Takže se to bude snažit zopakovat z tohohle důvodu. Mm-hmm. My jsme na to vlastně dneska při povídání narazili. Ty vlastně učíš signál, který vypadá jako negativní posílení, tak ty ho vlastně učíš jako pozitivně posílený signál. Dá ano. se to tak jako nějak zkombinovat, říct? Ano. Jo. Já to takhle učím a opravdu potom není poznat, jak to bylo učené, pokud je to učené dobře. Ten rozdíl je jenom v tom, že ten kůň trošku víc chce pracovat, případně v některé fázi toho tréninku klidnější, ale ten výsledek by měl být vždycky podobný. To znamená, když bych to měl třeba připodobnit pro posluchače na pejscích, tak třeba když bych chtěl učit reakci na ta chvodítka, tak můžu toho pejska učit zatargetovat třeba noustáč, a teprve později, potom, co umí jít za mým noustačem, dotknout se ruky, tak mu ukážu noustač a dám tam jako lehoulinký tah toho vodítka a později už mi tam zbyde jenom lehký tah toho vodítka a vlastně to bude takový pozitivně posílený, lomeno negativně posílený signál. Je to přesně takhle. Jo. Mně se dokonce letos povedlo tímhle způsobem naučit koně, aby stál v klidu uvázaný. Což je problém a hodně jsme řešili i s lidmi kolem, jestli to vůbec pozitivkou naučit jde, protože problém je, když koně někdo přiváže a on zjistí, že se může utrhnout. Mm-hmm. A teď to opakuje a používá větší a větší sílu. A prostě praskají karabiny a ohlávky a vypadá to, že koně uvázat prostě nejde. A jsou různé způsoby, jak to učit. Jsou lidi, co použijí to, že jenom omotají vodítko a ten kůň se pomalu odmotává a jednou se prostě zastaví. V tom momentě, kdy se zastaví, přestane i ten tlak vodítka a doufají, že časem bude ten kůň moc být přivázaný, protože se naučí velmi dobře na ten tlak vodítka zastavit. Jsou i koně, kteří se to naučí, přestože lidé přivážou na tvrdo, což ale je velmi nebezpečné. Může se stát i to, že ten kůň si poškodí páteř, schromne, případně na to zemře.
A já jsem využila přesně to, co popisuješ, kdy jsem nejprve naučila koně, že jde za buď rukou nebo targetem, poté jsem přidala vodítko a poté jsem držela koně u uvaziště, ještě jsem ho ani neuvazovala, jenom jsem ho držela a naučila jsem ho přesně tenhle princip. A když v tomhle měl dostatečnou výdrž, tak jsem postupně začala opatrně uvazovat a ve finále to vedlo k tomu, že na vandru mi vydržel kuň 2 hodiny uvázaný u stromu v klidu stát. Super. To by nezvládla spousta pejsků asi ani. To je moc hezký. A ještě ti napadá nějaký jako zásadní rozdíl mezi klasickým a moderním pozitivním tréninkem koní? No, úplně zásadní rozdíl je v tom celkovém nastavení koní. Že když se sejdeme třeba na nějakém kurzu, tak koně chodí na jízdárnu s nadšením a naopak občas bývá problém, jak je z té jízdárny odvést. Tam nastává ta ukecávací fáze. Je to o tom, že koně není potřeba žádným způsobem korigovat, hlídat a nutit, že on sám předvádí to nejlepší, co umí a my mu jenom umožníme, aby to udělal a odměníme to, co se nám líbí. Takže se snažíš ty koně vlastně jako roznabízet, jako bychom to řekli teda u pejsků. Ano, ale zase u těch koní si dáváme výrazně větší pozor, protože jak jsou velcí a nebezpeční, tak nechceme koně, který bude nabízet příliš mnoho chování. Z toho důvodu se snažíme hodně posilovat nabízení klidných chování, která se nám hodí vždycky, jako je třeba stání nebo klidná chůze. Jo, super, to mi docela nahráváš na další otázku, přesně jsem se chtěl zeptat, co jsou ty základní chování, které vlastně s koněm učíš. A pravděpodobně to nebude sedni a lehni, ale noustač už se asi docela blíží. Určitě. A ještě před tím noustačem tam máme klidné stání, kdy noustač může zároveň toho koně i uklidnit, aby v klidu stál, takže tam je to kuň od koně, co mu vyhovuje víc. Pokud kuň umí v mé přítomnosti v klidu stát a odpočívat, tak je to určitě chování, které využiju. A potom z těch pohybových chování je to klidná pomalá chůze. OK. A když jsi teda zmiňovala noustač, tak jak na to u koně nejčastěji zkrátka jdeš, když přijde úplně kůň, který jako je na nějakém začátku, nemá nějakou zásadní asi historii práce tlakem a byl by to možná ideální kůň, s kterým chceš začít trénovat, tak jak zkrátka půjdeš na noustač u koně? U takového koně se dá využít i to, že koně jsou přirozeně velmi zvědavá zvířata, takže když se objeví nějaký nový předmět, tak ho budou chtít prozkoumat. A koně zkoumají předměty pomocí nosu a očichávání. Takže nejjednodušší způsob je vzít třeba tušírku nebo klacek a na to napíchnout míček, který upřesní to, kde přesně se má kůň dotýkat. Což je způsob, který bude skvěle fungovat s koněm syrovým. Ovšem, pokud se k nám dostane kůň, který nemá s lidmi dobré zkušenosti a třeba ho někdo tloukl, tak jakýkoliv předmět, který připomíná bič v ruce člověka, mu může připadat velmi nebezpečný a rozhodně se k němu nebude přibližovat. S takovými koňmi lze dělat toustač na ruku, ale úplně to nedoporučuji, protože když si koně začnou chňapat, zkoumat, nebudou si jistit tím, co mají dělat, tak to může být nebezpečné. V takové situaci se dá použít třeba houba, kterou si vezmu do ruky. To už nebude připomínat ten bič, ale přitom to pořád bude bezpečnější. Jo, takže vybereš si nějakou pomůcku, kterou zkrátka nemají spojenou s tím, že je s ní někdo bacil, ano, nebo něco podobného. A tušírka, to je takový ten dlouhý, nebo ne dlouhý, spíš kratší bič. Je to delší bičík. Delší bičík. Okay. Je to kratší než lonžovací bič, ale delší než skokový bičík. Což mimochodem přijde hrozně hezký, že ty vlastně tuhle pomůcku, která se typicky používá k tomu, že toho jako koně si nějakým způsobem jako popoháníš nebo nějak jako bacíš, takže ty si z ní udělala target stick, tak by to vlastně přijde hrozně hezký jako taková ukázka toho, jak se ten trénink jako změnil. Super. Mimo stání klidného a mimo noustače, co je ještě pro tebe to úplně základní chování? Ještě pomalou chůzi si vlastně zmiňovala, ano, že jo? A pak jsou tam už chování, která nejsou úplně základní, ale pro běžné ošetřování toho koně se velmi hodí. Je to klasicky zvedání nohou, stání, když člověk koně obchází a kontroluje mu celé tělo, a ustoupení člověku, když potřebuje projít. Jo. A jak toho koně vlastně teda rozejdeš? No, zpravidla za targetem. Je to asi úplně nejjednodušší způsob. Druhá taková elementární možnost je, že ho naučím udržovat pozici hlavou vedle mě a pak se o trošku pohnu a on tím, že se bude chtít znovu dostat do té pozice, tak se mnou přirozeně popojde. Případně mu můžu pomoct tím, že ho znovu zavolám do lekce a on zase vytvoří nějaký pohyb směrem ke mně. Super. A to znamená, pro spoustu chování používáš targety, nebo ne pro spoustu? Ono lze target použít pro naprostou většinu chování a je potřeba se vždycky rozmyslet, jestli mi jde o to konkrétní chování a chci ho co nejrychleji vytvořit, nebo jestli ho učím, abych učila koně přemýšlet, a nebo jestli mám ještě nějaké další důvody. Ten target koni hodně usnadní to, co má dělat, a on to udělá. Ale je otázka, jak moc o tom chování jako takovém ve skutečnosti přemýšlí. Jestli ví, co dělá nohama, jestli ví, kde má kterou část těla, jestli si vůbec všímá pomůcek, které jsou kolem něj. Takže třeba u stoupání na stupínek já můžu target využít,
ale osobně to raději dělám bez něj. Na druhou stranu, pokud by si kůň nebyl jistý, měl k cizím předmětům nedůvěru, tak ten target mu z toho prostředí udělá místo, které víc zná. Bude tam něco známého kromě mě, čeho se může chytit, s čím ví, jak má pracovat. Jo, jo. Takže tohle je hodně individuální a je potřeba se vždycky zamyslet nad tím, co tím konkrétním tréninkem zrovna sleduju. Jo. Takže když budeš mít stupínek, na který chceš, aby stoupal, tak už tam nebudeš třeba, když budeš chtít toho koně víc jako rozpřemýšlet, tak už tam nebudeš přidávat ten target stick, kterým ho budeš navádět, ale budeš se to snažit jako víc free shapeovat, aby to vymyslel. Ano. Okay. A jak moc se takovejhle jako free shaping předních na target liší od tréninku pejsků? A teď nevím, jak moc jako to zvládneš jako rozlišit, jo? Ale když by ti napadl nějaký jako fakt rozdíl, jak moc musíš na začátku třeba odměňovat jakýkoliv jako sebe menší úspěch, třeba víš, nebo no, jestli má to nějaký takovýhle specifikum? Konkrétně u tohohle chování to určitě specifikum má, a sice, že u psů pravděpodobně nebude vznikat tak zběsilé hrabání předníma nohama, jako se často děje u koní. Mm-hmm. A právě u koní a u stupínku se spoustě lidí může stát, že přijdou a naučí koně zběsile hrabat. A to je chování, které prostě nechceme. Velmi snadno se z toho stane zlozvyk a může to být i nebezpečné. Mm-hmm. Takže na to je potřeba dávat si velmi, velmi pozor. Okay. Takže nesnažíš se naučit koně hrabat, aby si obrušovali kopita, jako se to občas u pejsků jako využívá na drábky. Rozhodně ne, nebude to fungovat dobře. Ta kopita nebudou obroušená tak, jak je chceme mít obroušená. Okay, okay. Když jsme takhle u těch aktivit, které ty koně dělají docela rádi, tak mě se vybavilo, že u pejsků často jim dáváme možnost třeba čmuchat nebo něco lízat a právě i hrabat něco. Tak co jsou naopak ty aktivity, které těm koním teda dovoluješ? A aby se trochu víc jako sklidnili nebo uvolnili, takový ty, jako co zařadíš třeba do pauzy v tréninku nebo něco podobného? U koní je určitě hodně uklidňující vyhledávání potravy a žraní potravy ze země. To je prvek, který zařazuju občas i do lekcí, nejen do přestávky, ale v rámci lekce, pokud mi ten kůň začne být roztěkaný, začne víc koukat kolem nebo začne být z nějakého důvodu nervózní, tak já tím, že do prostředí rozhodím hrst mrkví nebo čehokoliv jiného, tak zajistím to, že ten kůň si to bude v klidu vyhledávat na zemi a dostane se do takového v podstatě pasecího režimu, což mi ho velmi uklidní. Mm-hmm. Pokud ty koně umějí vyhledávat nosem, tak mohou i věci vyčichávat, ale to je věc, která je u koní na začátku. Sice už jsme i na to v Čechách měli přednášku, ale zatím nevím o nikom, kdo by to v Čechách ve větší míře dělal. Co ale lidé dělají hodně, a myslím si, že to taky funguje, je dát jim nějaké čichací místo, kam se rozvěsí třeba bylinky a ty koně tam sami chodí čuchat a zkoumat a vybírají si, co chtějí, jak dlouho čuchat. A to je velmi zajímavé i pozorovat. Super, to je hezký. Když jsi zmiňovala to čichání, tak si myslela jako ve smyslu nějaký konkrétní jedné látky, že se jí učí jako vyčmuchávat? Ano, okay. I to už se dělá, ale málo. Jo, jo. A je to nějaká konkrétní látka, kterou jako víš, že se používá, teda, nebo je to ještě tak na začátku, že používá se tohle jako tolik? Používá se pomeranč třeba, pak se používá podobně jako u psu z kořice, mm-hmm. ale tam je to diskutabilní a pak jsou koně, kteří tu konkrétní látku nebudou mít rádi a třeba z kořice, jak je hodně výrazná, tak se může stát, že ten kůň právě jako nebude chtít najít. Jo. A pak budeš mít pocit, že máš velmi hloupého koně a ve skutečnosti máš velmi chytrého koně, který tu skořici prostě jenom nechce čuchat. Ježíš, nousvorkování s koněm je teda fakt super, to už mě hodně baví. Ještě jsem se chtěl na něco k tomu nouseworku u koní zeptat a teď mi to úplně vypadlo, to je jedno, když tak se k tomu vrátím. A ještě je nějaká jiná aktivita než hledání a čmuchání na zemi a čichání bylinek, nějaký jako lízání by mě typicky napadlo, jo? Něco jako, že jako máš u psu kong, tak něco podobného se u koní používá? Tam je to hrozně individuální. Znám několik koní, kteří se lízáním uklidňují, dokonce kamarádka má koně, který je schopný lizat ruce a nohy třeba 10 minut, ale není to úplně běžné a spousta koní to dělat nechce. Mm-hmm. Co ale pomoct může, je vzájemná péče o srst, tedy drbání. Ale zase záleží, jestli je to kuň, který to má rád a který o to zrovna stojí. Není to úplně pravidlo, že by to platilo pro všechny koně. Vzájemná péče jako člověk kuň? Ano, nebo i koně mezi sebou, oni to tak používají uklidňujícím způsobem a vzájemná péče člověk kuň taky. Tam je potřeba si jenom na začátku, když s koněm tohle zavádím, nastavit ta pravidla, jak moc chci, aby kuň drbal mě. No to jsem si právě jako říkal, že to drbání tím kopitem zase taková pecka být nemusí. Oni se drbou zubama. Okay. A umějí se drbat jenom horním piskem. Pokud já si pohlídám, aby to ten kuň skutečně nestupňoval na zuby, tak s jedním koněm jsme dělali to, že já jsem drbala vší silou a on mi jemně horním piskem masíroval záda. To je dobrý, to je dobrý. Takže nejenom nousework, ale i masáž koní už jako se dá. To je hezký, to je moc hezký.
Když jsme zmiňovali ty metody, kterými s těma pejskama pracuješ, a zmínili jsme, že často to může být targeting, může to být i free shaping, jak moc využíváš vlastně třeba jenom jako navádění za potravou, jako luring, který u pejsku používáme vlastně, nebo můžeme používat docela často? Málo. Málo. Málo a teď jako do jisté míry se to používat dá, hodně lidí to používá třeba při protahování toho koně, když je, aby ohnul krk tak, jak nejvíc můžou, aby si protáhli všechny svaly a co je potřeba. Ale dělám to hodně omezeně, spíš jdu cestou nějakých targetů. Nicméně je dobré, když to ten kuň umí a když to ten kuň zvládá v klidu. U koní je problém v tom, že když už tu odměnu vidí a ty jim s tím uhneš, tak je to může strašlivě vytočit. Mm-hmm. Takže dá se to naučit, ale opatrně s tím. Jo. Když jsi zmiňovala to vytáčení, tak ty jsi na začátku zmínila i bezpečnost. Co je to hlavní, na co jako dávat pozor, když zkrátka mám před sebou jako půltunový zvíře, tak je to asi jako menší sranda v některých smyslech než prostě 20 i 40 kilový pes. Určitě emoce toho koně. Uh-huh. Je potřeba naučit se číst jeho emoce a vědět, v jakém je emočním rozpoložení. Jsou k tomu na YouTube úžasná videa, asi 8 krátkých dílů, dohromady to má zhruba hodinu a myslím si, že se každému vyplatí se na to podívat, protože vědět, jakou má ten kuň náladu, mi strašně pomůže. Jakože tam je etogram toho koně? Tam jsou nějaký videa, myslím, že je natočil Connection Training, mm-hmm. a jsou tam emoční okruhy, v jaké náladě se ten kuň zrovna nachází. Vychází to z výzkumu neurobiologa, myslím, Panksepa, který to zkoumal na savcích všech. A jelikož koně jsou savci, tak ten mozek mají hodně podobný. A je tam spousta informací o tom, v jakém emočním okruhu s tím koněm můžu pracovat, kdy už se naopak vůbec pracovat nedá a jak s tím zacházet a jak případně upravit i prostředí, aby se ten kuň cítil lépe. Tak super, tak vím, co budu dneska večer zkoumat. A co jsou věci, které se týkají takového toho obecnějšího welfareu koní, než jenom toho tréninku, ve smyslu, často se bavíme u pejsků, jak by mělo vypadat prostředí, když je přivedem domů, když si přivedu štěňátko, že se má nějak jako papi průvnout trošku jako to prostředí, že poschovávám kabely a tak. Tak jak to jako tohle vlastně vypadá u koní? Co by měli mít ve výběhu, jak by ten výběh měl vypadat vlastně? Tak u koní je to hodně složité, bych řekla. Je to hodně složité i vzhledem k podmínkám v Čechách, protože spousta lidí má toho koně někde ustájeného a nabídka toho, kam ho můžou ustájit, je, řekla bych, nedostatečná. Na jednu stranu je nedostatečná, na druhou stranu je podhodnocená. Já můžu popsat nějaký koňský ráj, ale ten koňský ráj skoro nikdo nemá. OK, tak popiš koňský ráj, ale to je to, co mě vlastně zajímá. Protože ono to začíná už stádem. Mm-hmm. Kuň potřebuje stádo, kterému vyhovuje. No a to taky znamená, že třeba když máš doma koně 3, takže si koupíš toho čtvrtého, aby si dotvořil to dokonalé stádo. No ale ono se taky může stát, že ten čtvrtý kuň ti do toho stáda nezapadne a že budeš kupovat 5., 6. a 7., aby si konečně vytvořil to rodinné stádo, které teda naplní všechny potřeby všech těch koní. Mm-hmm. Což není úplně legrace, takže tam většina lidí jde nějakou cestou kompromisu. Tak co koně určitě potřebují, je pohyb a prostor. Zase je to individuální, jsou koně, kteří ho potřebují víc a koně, kterým stačí míň, ale všichni koně se potřebují hýbat. Potřebují nějaký stín, kam se schovají před sluncem, případně před deštěm. Ideální je přístřešek, úplně dokonalá bývá kamenná stodola, protože tam, jak je tam tma a chlad, tak tam nelétají ani mouchy, takže to pro spoustu koní bývá nejoblíbenější místo. Jo. Co spoustě koní strašně moc pomůže a zlepší jim život, je možnost volby. Tedy to, že ty koně si mohou rozhodnout, kdy budou ve stodole, kdy budou žrát, kdy budou lízat sůl, kdy se napíjí, kdy budou s nějakým jiným koněm a kdy budou sami. Takže je potřeba mít i zákoutí a prostředí, kam si ty koně mohou odejít do klidu. A čím víc možností téhle volby ti koně mají, tak tím bývají spokojenější a sebevědomější. Ale samozřejmě, pokud má někdo v okolí jenom stáje, kde prostě koně na noc chodí do boxu a přes den se pouštějí do nějakého výběhu, tak je na tom hůř. A zase jsou koně, kteří si zvyknou i na takové prostředí a jsou koně, kterým to vůbec vyhovovat nebude. Když jsi zmiňovala to skládání stáda, to už jako není asi úplně sranda teda to jako poskládat. Tak kde se typicky hledá takováhle informace? Nebo je to něco, s čím jsi spřála, aby kontaktovali trenéra koní? Myslím si, že tam to hlavně většinou skončí na tom, že i když budeš mít tu myšlenku, jak by to stádo bylo dokonalé, tak už tě stopnou třeba finanční prostředky. Mm-hmm. Protože málo kdo si může dovolit pořizovat si další a další koně prostě jenom proto, že by to těm jeho mohlo dělat radost. Jsou nějaké obecné principy, které
budou platit, ale zase to nebude platit úplně pro všechny a je to individuální. Myslím si, že je docela hezké, když má člověk možnost volby, respektive když má kůň možnost volby, třeba mezi dvěma stády. Protože v momentě, kdy mám doma malý počet koní, tak jsou prostě odkázaní na to, že musí být spolu. Musí spolu nějakým způsobem vycházet, musí spolu kamarádit. A oni spolu budou kamarádit, protože nic jiného nezbyde, takže si prostě budou odhánět mouchy, budou se vzájemně drbat. Ale je možné, že kdybych jim dala na výběr, tak si každý najde kamaráda jiného. V tom je zase výhoda těch stád větších, kde je těch koní třeba 20. Ale zase to může nevyhovovat koním, kteří chtějí více klidu. Takže tohle je hodně individuální záležitost. Jo. A ještě jedna důležitá věc, když jsme zmiňovali tu bezpečnost toho tréninku, tak u koně může být vlastně docela zásadní chování to, aby jako v přemíře snahy, a když ho hezky roznabízíš, tak aby se na tebe neustále nelepil. To znamená, chceš ho učit i to, aby uměl ustoupit. Jak se to nejčastěji dělá? Když ho nechci takhle dloubat do toho zadku, prostě uhni a pak mu tam takhle tím pestem jako vyhrožuju. Pozitivkáři to nejčastěji dělají targetem. Tedy já ten target dám někam, aby se ten kůň dostal do pozice, která je nám oběma příjemná. Případně se ten kůň dá i někam kotvit k nějakému stacionárnímu targetu nebo na podložku. To znamená primárně to řešíš targetem přes hlavu? A nebo jenom tak, že dám target mezi sebe a koně a ten kůň se bude držet u něj a už nepůjde blíž ke mně. Jo. A už mám nějaký prostor. Okay. No super, tak budu mít poslední naší jako obecnou otázku, a která se teda většinou týká pejsků, tebe se bude týkat koní, tak co by se ti líbilo, kdyby se v Česku změnilo v tom, jak s koníma vlastně jako existujeme, jak vypadá ten náš život s nima? No, mně by se líbilo, aby co nejvíc lidí využívalo co nejvíc prvků pozitivního posilování, protože si myslím, že nemusí být každý pozitivkář, že velká většina koní bude fungovat docela spokojeně i se slušnou tlakovou prací. Ale ta pozitivka nám tam dá možnost, aby když ten koní řekne, že to opravdu dělat nechce, tak abychom se s ním nepřetlačovali, abychom se s ním neprali. Abychom jenom zvýšili to odměňování, když dělá to, co má. A myslím si, že to by v zásadě stačilo. Takže lidi by se měli naučit používat odměny nějakým základním způsobem a znát principy učení. Jo, super. Tak jo, moc děkuju za moc příjemné povídání. A pro vás ještě zmíním, že pokud se vám tohle naše koňské povídání dneska líbilo, tak se společně s náma můžete těšit i na Koňokurs, kde všechny tyhle věci, o kterých jsme tady mluvili, budou ukázané. A myslím si, že už teď ho můžete najít u nás na webu a minimálně se podívat, jak bude vlastně vypadat. A pokud se vám líbil i tenhle ten podcast, tak nás ideálně olajkujte, aby se zase dostal k trochu více lidem. Tak díky, že nás posloucháte, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.